Čau, vítám vás u naší první série našeho Survival Islandu s Neskvou Karlem. Čau, čau. A jak jsme se měli v informačce, tak že budeme natáčet takovýhle mapy, tak je to tady. A v Česce je mapa a Deadbush, což je hustý a je nám to k ničemu. Takže... nějaký síry? No. Asi tak, můžu najít nějaký síry. Já zatím to jel dřevo a ty zatím nějaký ty síry. Ne, já jdu zabít nějaký ty krávy, ovce a tak. Máš nějakou vlnu? Nemám. Nic jsem nedělal, zatím jedu síry. Tak jsem jí tu ovci. Tvé creeper tady na mě kouknul, to je to z dola. Kráva ti, co řekl? Jak se jmenuješ? Krávic. Tvé hej, kam šla? Asi bojím. Mistr Orin se bojí krávy. Obě v roku. Ten na dobel. Víme už teda, o co jde tady v té mapě? Co? Bože, omlouvám se, dosti na chvilku teďka pryč. Hej, už víme, o co jde v této mapě? Ne. Aha. Jde o to, aby jsme přežili, právě proto o tom je survival, neboli survival. Survival, tak to už jsem taky zjistil asi jednou, když jsem hrál Minecraft, ale... Prasej na mě tak strká. Ale ovci bude mít druhou vlnu, to je hustý. No, právě, že první noc přežijeme bez postel. Si věříš? Já vím. Už začal stmívat, ale je to v prdeli. Co budeme dělat? Ne, ne, já nemám ani dřevo a slyším zombíky a bojím se. Já slyším babičku. Jak mi prdí na vlas. To už je fajn. Smrdí to. Už jsem si udělal nějaký barvy. Mám ještě tady to pokázný, ty síly. Co si na tom ostraně nikdo nespavne, co? By bylo docela dost epic a fajn mi to bylo. Jak máš sídu? 30. Dobre. Poslíš mě zombíky. Já si vezmu tu čestku. Stejně... Ale co mě štve zajdi ty. Ty cedulky, ale ty tam taky nechám. Ale zombík plave k nám na ostrov. Vy to rozgrýchne. Já bych si dá do resky, co? Hej, já už nemám hlad, no to je docela divný. Hej, tak už když dělat to. Hungerbar. Hungerbar, ne, nemyslím Hungerbar. Ale myslím... Jo, půjdu dělat. Tu farmu. Čekej, mám se kuftu. Chci to dřevo. Máme krafťák? Nemáme krafťák. Tak už jo. Tak je pora. A hledíme ještě teda nějaký ty... dirty. Na, ty máš... tyčky. Dík. Ať máš rovnou ten. Já mám asi 10 000 na barvení. Na barvení. U barvy písek. Jo. No jasně.
Teďka ještě naberou bar to, ty hlíny a budu to tam tady dát. Sakra, nejde to. Ono nejde obarvit písek. Tak ne, asi. What the fuck? Prečo to nejde? Pověz ma to. Ty vole, co je to bylo? Hej, tady je klej. To já jsem ho viděl. To beru dom. A já mám si dom tady, tady to bude hustý. Akorát potom bude brzkla tu jeskyně, jak tam bylo. Třeba mi nějaký cobblestone. Není na tom ostrově docela málo zombíků, musím tě neobjevil, což je docela fajn. Klej. Hej, nedá se to nahoru vypálit. Klej? No. Jo, dá. Bo já si nejsem. A bude tady nenecháme ty. Já jsme si nepřečetli pravidla, to nevadí. Ani co s YouTube kanálem, ale tak. Koho to zajímá? Jako zajímá nějaký YouTube. Bože jo, přesně, já přitom ani musím víc než na Facebooku. Taky spam. Ne, ty vole, what the fuck. Nesnáším. Lag. Lagy. Já jsi zhápil. I get you. If I get you, oh my god. If I get you. Já už jsem Mr. Orange přihlásil do Minecraft, má talent. A tak to bude epic. Tak doufám, že to zaspívá líp než na na vidím lajka v trávě, bé. Taky sračky. Tak určitě. Tak vy můžete samozřejmě podpořit, i když já tam nejdu přeci. Možná. Ne, uvidím. Možná tam půjdeme s Kubou, Karlem, to tam oživit. Já vám asi naprdím do kamery. A creeper do huby. Ej, oni mě zabili. Ne, já si tady bohu, ty bude creeper. Mali to proti mě ne skeleton, mi střej do hlavy. Skeleton zlý, raději hlasejme toho zbrda zelenýho. Počkej, máš seed. Neznáš? Já ukradl jsem ti seedy. Hej, debil. A já Bacha jsem si poslapal. Na skeleton vpravo. Ne, ty mě nešlapej potom. Čurák, vole, kostnatej. Ježiš, já tě sejmu, ty kundo. No to jsi posral, ty vole. Jakože se El Bunda jmenuju. Ty kundo, bunda. El babička. Ty já asi chcípnu, ale bych řekl nechci. Jo, nejde zabít. Jako co si myslí. Hej, uděláme si urychlovač stromů. Růstu stromů. Hej, zombík. I love zombie. I love turtles. Je, šadil. Mě to zabíjí, ale asi to nebude zombík. Teenage Mutant Ninja Turtle. Ježíš, skeleton. Skeleton zmrt, raději zmrtní. Než se ti bubne a bude tě mrdat. Do hlavy. Kámo, tohleta mapa je taková moc zombie coin. Já bych docela potřeboval jídlo, protože asi tak za 5 vteřin úplně tak nehrázně chci. Ale ne, to nechcípne, už to bude pohoda. Teď mám jedno HPčko. Aha. Tak to je epic. Už mě ani moje vlastní babička nepozná, to bylo jiný mrtvý. Potřebujeme samozřejmě hej. Kumpáč. Ani potřebujeme nějakou pec, ty vole. No pec, možná tak z hlíny. Tak najdi nějaký kovun. Nevím, co tady něco dodělá. Ty vole, creeper. To je čurák. To mi snáším creepery. Ale minulý díle Better Dungeonu mi našel jako železo. My jsme lepší než teda. No já jsem úplně zvolený. Myslím, že říkáš it's better together. V tom jsme lepší než Minecraft a to jsem si uznal. Za to nás uznávejte.
Ale my jsme nejlepší, my jsme lepší než Minecraft. Než Minecraft, babičky. My jsme aspoň takový špekou. Bo aspoň myslím. Hej, já mám hlínu. Já myslím, že ještě nádej jenom. Ty, co to děláš? To udělám krumpáč, jdem, jdu nadížit pár koblů. A na. A já ti hodím ten kobl, a ty si uděláš kameny. Ne, diamant. Já chci diamantovej. Hej, zabijte mě. Tráva tě zabije. Asi bych si udělal domeček tady. Tady, jak jsem to tady trošku by to vykopal, bude tady mě zajímavý. Jak se zabiju? Co se nějak zabiju? Bude tě zabiju, já tě zabiju. Pojď sem. Držu. No ty vole, kde jsem se to spavnil? Vedle mě. Ty, co to tam je na tom ostrově? Je to nějaký stromořadí. To může jít zajímavý, ale. Ty vole, já ho zabiju. To je na vole, až choří vole na popel. Si vyenchantím vole krupáč. Dřevě. Já mám šípy, udělám si luk. Dělej ber ten sap. Teda stringy. Hej, vypad mi jeden. Si udělám luk. A budu zabíjet creepery na potkání. On to byl če epic.